jsem sama. Už to vidím, že to je houpač. Jak vám to mám ještě jednodušší udělat? Ale dobrý, ale víš, jak jsem za mě. Od kraje. Už to vidím. To je super, že to vidíš. Tady jsem si vzpomněla. A pak už jsem, víš, už jsem zapomněla. A neříkej Tejra, než jsi do té první. Peruku. Chceš jít do tím tancem. To bude bůraš. Jak ten bůraš skáču, tak to se vysoval. Ale tam bylo to, že děláš to. Ale máš. Gigi, chceš? A to je to. Můžu pomenu a dělat to tato. Jasně, no. Jirenko, nech to. Jirenko. Protože my tam furt děláme spiny a ne ta se točíme.